Ahoj děti, v Matýskově matematice jsme na straně nadepsané 7 prázdná hvězdička a začínáme jako tradičně prvním cvičením. Vy víte, že nejdříve si přečtete zadání. Tak prosím, přečetli jste. Napiš a počítej. No, to není nic těžkého. Tady obsad příklad. Ten první je 3 plus 4, takže... 3, znamenko na sčítání, přidáváme, plus 4, rovná se. Víte to, kolik to je? Pokud někdo ne, tak jaké máme možnosti? Co nám může pomoci? Tak může nám pomoci do počítadlo. 3, trojkový pásek, pěkně položený od nuly plus 4, přidáme za to čtyřkový pásek a matýsek nám ukáže, že se to rovná 7. Tak a kdybyste neměli po ruce do tak vám stačí kolečka, Tři prázdná, když něco přidáváme, tak ta to další číslo znázorníme plnými kolečky. Plus čtyři plná, tak a je to sedm, to už jsme zjistili. Tak já si myslím, že jako nápověda to úplně stačilo. Vy si vemete teďka ořezanou tušku a celé to vyplníte, opíšete, vypočítáte a napíšete výsledky. Tak prosím, přerušte si video a dejte se do práce. Máme hotovo, takže se podíváme na řešení. První sloupeček, to, co jsme už počítali, 3 plus 4 rovná se 7. Další příklady. 7 plus 0 rovná se 7, 1 plus 5 rovná se 6, 0 plus 1 rovná se 1. Nebylo nic těžkého, podíváme se na druhý sloupeček. 5 plus 2 rovná se 7, 4 plus 1 rovná se 5, 1 plus 6 rovná se 7, 3 plus 3 rovná se 6. Máte Výborně, gratuluju a já si myslím, že jste na dobré cestě k tomu, abyste zvládli sčítání do sedmi.